Krásné ráno, jenom abych uvedla, to je fotka předtím, než jsem šla do OSN. Teďka vypadám takhle, ustresovaně. A já, když jsem si četla svůj medailonek, tak jsem zjistila, že asi čekáte něco inspirativního. Říkám, tyjo, Zuzko, něco inspirativního. A když se podíváte na můj životopis, tak zjistíte, že jsem si splnila mnoho snů. Já jsem žila v 7 různých zemích, jako jedna z nejmladších, jsem se dostala do OSN a probojovala jsem se díky přes rok trvajícímu výběrovému řízení. Mluvím 5 jazyky, takže si většina lidí asi řekne, ta asi ví, o čem mluví. A já se přitom cítím strašně nepatřičně i dneska před vámi všemi, že k vám musím vůbec promlouvat, tak jsem si připravila pro vás svůj špíl nebo talk o syndromu podvodníka, v angličtině byste řekla imposter syndrome. A protože je velmi těžké mluvit o svých pocitech a emocích a strachu, tak jsem si řekla, jak nejasněji třeťákům a čtvrťákům ze střední školy tohle vysvětlím. Takže samozřejmě smajlíkama. Takže po zbytek této prezentace budu mluvit jenom přes emojis. A těm starším ročníkům se omlouvám. Nedá se nic dělat. A já bych vám chtěla na úvod říct, tohle je naprosto jasné, že jo? Násobek každého přirozeného čísla, jakéhokoliv přirozeného čísla, vynásobeno počtem nebo množstvím úspěchů a různých ocenění, se pro mě rovná vyššímu syndromu podvodníka. Je to přímo úměrné. A co to znamená v praxi? V praxi to znamená si tohle. Čím úspěšnější jsem se stala, v uvozovkách úspěch, vůbec nevím, co to znamená, a tím víc jsem se začala cítit nepatřičně, že si prostě ten úspěch nezasloužím. Že asi jsem se stala úspěšnou, protože jsem měla strašně moc štěstí v životě. A nebo jsem hodně pracovala, ale není v tom žádný talent nebo schopnost. Takže úplně paradoxně mě lidé zvou a pořádně zvou na různé takovéto konference, abych jim řekla o svém klíči úspěchu, o tom, jak se dostat do OSN. A já přitom si vždycky den před přednáškou říkám, a co jim tam řeknu. Takže přesně tohle se mi stalo. Když jsem se dostala do OSN a přišel mi dopis, že jsem prošla tím výběrovým řízením, mimochodem méně než čtvrtprocentní šance, že se dostanete do OSN, přijímací řízení, kde soutěžíte s celým zbytkem světa a kde které trvá rok, jak jsem řekla, které je v angličtině. A když jsem ten dopis dostala, tak nebyla to radost. Bylo to spíš strach, že určitě mi napíšou za pár týdnů, že to byla vlastně chyba v systému a že mi tu nabídku k práci nedají. A já jsem nemohla 2 týdny spát. Dokážete si to představit? Vy se dostanete do OSN, váš celoživotní sen, a pak to nespíte. No někdo by řekl, že pro mě největší úspěch je teda dostat se do té OSN. Slyšela jsem také názory, že už jenom to, jako já jsem Mostečanka, že už jenom to, že jsem se dostala z Mostu, je obrovský úspěch. Takže někdo, kdo si řekne, Zuzka prostě úspěšná, ví, tak já prostě nevím. A tyto pocity úzkosti jsem zažívala tak hodně, i teď to zažívám. A nevěděla jsem, že proto existuje vůbec jméno. Jak jsem říkala, syndrom podvodníka, dal jsem si tam hezkého bubáka, protože mi ten syndrom straší už několik let. A ten syndrom se vyznačuje tím, že vy si říkáte, že všechno, čeho jste dokázali, je... To se prosím omluvte. Jenom díky štěstí a velkému úsilí, ale není to o vašem talentu. A ten talent to je ten hudební nástroj, protože já nemám žádný hudební
A právě jsem zjistila, když jsem se o tom začala pídit, a zjistila jsem, že tam je proto název, že vlastně mnoho lidí takovými pocity trpí. Zjistila jsem, že 7 z 10 lidí, 70% lidí, aspoň zažije tento pocit jednou za svůj život, za svou kariéru. A říkala si, tak to je docela inspirativní, tak to jim takhle dneska řeknu. A zjistila jsem, že mnoho slavných lidí a lidí, kterých si já vážím, jak v reálném životě, tak také lidi, o kterých čtu, a tento pocit zažili. Například si znáte asi Meryl Streepovou, asi jednu z nejlepších hereček všech dob. Podle toho, no soudím podle toho, že byla oceněna nebo nominována 20krát na Oscara a 30krát na Zlaté globy. Nebo Sandbergová, provozní ředitelka Facebooku, která ve svém bestselleru Lean In právě mluvila o tom, že si nemyslí, že patří tam, kam se dostala. Stejně tak jako Albert Einstein, představte si, jeden z nejvýznamnějších vědců všech dob. Tak ti všichni trpěli tímto syndromem, anebo trpí. A není se čemu divit, také v dnešní době sociálních sítích. Už jste slyšeli o hrozbách sociálních sítí. Ale když já se podívala, když já jsem vyrůstala, to si ani nedokážete představit, to nebyl ani Instagram, to byl MySpace a předtím ještě jsme neměli ani telefony, tak jsem tyto pocity nezažívala. Já jsem měla hodně snů, já jsem si je plnila, jak jsem řekla, dostala jsem se z mostu pryč, všechno bylo fajn a pak najednou přišel Facebook, přišel sociální sítě a já zjišťovala, že všichni kolem mě mají lepší stáže, lepší život, lepší prázdniny a potom samozřejmě i lepší práce ze začátku. A právě proto tam mám tuto rovnici, že sociální sítě můžou zhoršit vaše pocity nejistoty a sebevědomí. A máte tam zase dalšího toho bubáka. A teď, když jsem vás už úplně vydeptala, místo inspirovala, tak vám řeknu, co já jsem právě udělala pro to, abych já ty pocity zmírnila. Já si myslím, že tím syndromem budu trpět na pořád. Ale uvědomila jsem si to poměrně brzo, že něco je na mě strašně divného, že to, co dělám, je možná, že není možná tak produktivní. Takže za prvý jsem si řekla, Zuzko, nesrovnávej se s ostatníma. Ono je to hrozně jednoduchý říct, ale potom mnohem těžší v realitě. A jak jsem říkala, já jsem se srovnávala s ostatními doma, lidi, kteří mají lepší práci, lepší stáž. No potom jsem Zuzka dostala do OSN a jak říkám, já jsem tam jedna z nejmladších zaměstnankyň z celého světa a všichni se mě najednou začali ptát, jak jsem dostala z vysoké školy tak rychle do OSN. A zjistila jsem, že vlastně tomu možná i napomáhám, že to, co vy si čtete o mně, nebo když vy budete na můj LinkedIn, tak vidíte, že já jsem vystudovala dvě prestižní školy, mluvím tolika jazyky, mám tahle dobrá doporučení, byla jsem v českých médiích a teď jsem v OSN v 25 letech. Teď už mi nejme to pět. A zjistila jsem, že možná právě tomu problému napomáhám. A ono to není vůbec správný a produktivní, protože když, co vy nevidíte, je to, že předtím, než jsem se hlásila do OSN, tak mě odmítli z víc než 20 pracovních pozic za sebou. A to byly i pracovní pozice, na které nepotřebujete vysokoškolský titul a já jich měla za tu dobu dva. Takže si představte to, co to s vámi udělá. Také, co na tom neuvidíte, je to, že jsem byla pár měsíců nezaměstnaná, tak jsem byla doma a nevěděla jsem, co se sebou. A tyto pozitivy možná taky si budete muset procházet. A chci vám tady říct, neporovnávejte se s ostatními, není to vůbec produktivní. Za druhé jsem věděla, že ten můj syndrom podvodníka mě nutí k tomu, abych já neriskovala zbytečně. Protože když něco udělám, něco, co o čem úplně tolik nevím, tak lidi vlastně zjistí, že já nevím vůbec nic a přijde se na mě. Tak jsem si řekla, že řeknu ano všemu novému. Takže jsem například v osobním životě se rozhodla, že konečně půjdu do autoškoly. A v tu dobu jsem žila v Libanonu na Blízkém východě. Takže jsem se přihlásila do autoškoly a pan učitel, jak jsem zjistila, mluvil
pěti slov, no, já mluvila pět slov arabštině a on mluvil tak šest slov angličtině. Go, stop, too fast, Michael Schumacher. Tak samozřejmě, protože on mluvil víc anglicky než arabsky, tak jsme vyjeli na dálnici a všechno probíhalo asi takhle, s těmi šesti slovy. Tak mi neříkejte, že to bylo jenom štěstí a hodně velké úsilí, ale musel to mít určitý talent, to, že jsem to přežila. A nabourala jsem až před 9. hodině. To je pravda, řidičák a teď nemám. A ve svém pracovním životě jsem řekla ano úplně všemu, protože je super, když vyhledáváte výzvy, protože kdy jindy než teď, když jste mladí, že jo? No tak v práci zjistili, že mluvím francouzsky, to bylo nedávno, a řekli, přijíždí nám delegace ministrů a vysokých úředníků z členských států ze západní Afriky. Ty jsi spolu s ředitelem oddělení jediná, která mluví francouzsky. Budeš prezentovat. Nebo budeš prezentovat? A na to jsem samozřejmě chtěla říct ne, děláte si stranu, co jim tam řeknu oui, no, mais oui. Tak jsem samozřejmě řekla ano, protože nikdy nepřemýšlím předtím, než něco řeknu. A nakonec samozřejmě naprostá panika, jak časně jako teď. A dopadlo to v pořádku. Prezentaci jsem udělala ve francouzštině a doteď všechno šlo v pořádku natolik, že s nimi máme, s těmi členskými státy nové partnerství. Takže jsem si řekla, že vlastně není, že všechno jsem přežila. Přežila jsem tu autoškolu, přežila jsem tu francouzštinu a právě je to fajn, když hledám tyhle nové výzvy a vidím, že to přežívám. Takže když jsem přežila horu středoškoláků, když jsem byla mládežnická delegátka do SN a jezdila jsem mezi školy na besedy, říkám, tak já přežiju další 200 středoškoláků teďka v místnosti. A po třetí je mluvte o tom. Já jsem si zvolila opičky, protože jsem zjistila, že primáti a opičky jsou velmi sociální tvorové a rádi se jeden o druhého starají. A zjistila jsem, že jsou to sociální tvorové, když teď žijí v Nairobi, protože nám většinou ve skupině chodí krást ovoce do kanceláří. A to není vůbec, a to je pravda, oni nám lezou přes okna a terorizují nás tam. Ale řekla jsem si, nebuďte, nejste v tom sami, protože jak vidíte, tak já se většinou cítím nepatřičně, většinou pořád. A když jsem o tom začala hovořit, tak jsem zjistila, že v tom nejsem sama. Nejenom ti slavní lidé, ale i lidé, které já obdivuju a které já znám. Byla jsem na jedné akci velmi významných lidí a zvolala jsem si tam dva. Šla jsem za nimi a říkám, syndrom podvodníka. A oni, tak ten má. A nebo se zajímala, říkali, a já se zeptala, tak když já tě vidím pořád v televizi a ty pořád říkáš nějaké expertské věci, cítíš se někdy, že nevíš? A jeden velmi významný člověk, jo, pořád. Takže jsem zjistila, že vlastně my jsme všichni normální lidé, že je fajn někdy nevědět. A tohle bych vám chtěla říct, protože já když jsem byla, když mi bylo tolik jako vám, to až byla důvod, si nedokážete představit, to nebyly ani iPhony, tak mě vždycky všichni říkali jenom cool věci o tom, co dělali, jak se dostali tam, kam se dostali. A já jsem právě si vždycky říkala, že já mám tolik strachu o budoucnosti. A zjistila jsem potom z těch besed se středoškolákama, když jsem objížděla, že mnoho mladých lidí teď cítí také takový obrovský strach o budoucnosti. Jo, to, že se nenajdou práci, a to, že budou dost dobří, že se srovnávají s ostatními, to všechno mi napsali v takových písemných útržcích, které jsem od nich dostala. A proto jsem si řekla, že vám tady o tomhle syndromu podvodníka povím a že není to konec světa, jde spíš o to, jako co vy s tím uděláte, jestli z toho uděláte něco produktivního jako já a jestli to využijete k vašemu blahu. A já vám děkuju.